Počínali jsme si jako těkající dobrodruzi. Razit šachtu do hloubky, skrze všechny vrstvy, než narazíme na zlato, jež tam musí být. Sklenice cinkaly, prázdnily se, hovor jen jiskřil. Maso žádné, nikde kousek něčeho krvavého. Od jisté chvíle se musel žít se zaťatými zuby. Vmýšlet se do přemítání mladých dívek, ve chvíli, kdy se zdánlivě netečně dívají do tmy pod stolem. Jestliže kterákoliv postava není z toho vzbudit iluzi, že se každou chvíli sesype, nemá co dělat žádném textu. Člověk cítí, že to vše se sem dostalo jen jako vedlejší věc. Působivost totiž tkví jen v nadpřirozeném světle, která ozařuje a pozlacuje. Co bychom si bez neurčité jistoty neznáma na tomto světě počali? Pod závanem nekonečna je veškeré myšlení mrtvé, všechná nepohoda hovoří ke mně výmluvnou a uchvatnou řečí šrámů, větví a překážek. Soustředil jsem se na věci nekonečně malých rozměrů, ale ne pomocí drobnohledu jako hismanc. Křídla šustila, stébla se lámala, tím vším se nesly zvuky bloudící zvěře, šelest rostlin, klepání koberců, mlácení prázdné slámy, šumění řeky. Nenávisti se stále nedostává, její sakra málo, pytle se plní zrním, spíše sádlem, břicha jitrnicemi, jen nenávistí je po hříchu málo. Je to počasí? Proces, při němž se něco nepochopitelného musí stát názorně pochopitelným, aby nakonec se tomu vrátila jeho nepochopitelnost. Sukně se klinkaly a svrašťovaly do nepředvídaných záhybů plných tmy. Kouřil jsem, kudy chodil, nikde žádné stání, všude se ohlížel po židlích, ale neusedl. Zavírám oči, učím se slepotě. Nějaký Mongol jako hrom proletěl atlasovým oblakem všech cukrářství od východu k západu. Vzpomínat na uplynulou nudu je obzvlášť nudné. Ze tmy do tmy, z jedné tmy do jiné, máčel jsem chleba do růžového vína. Názory skryté pod rozžhavenými vřesovišti vnitřní spoury. Kostrbatý přednes to dokresluje skvěle. A halda mi prádla, mučení nehmotnými porcemi laskomin, jako smrtelná nemoc. Čas se dnes měří švýcarskými strojky, poslepovanými pouťovou vatou. Závody v nejštěvnatějším klení a zlořečení. Různé výmluvné pohyby. Natáhla dlouhé špinavé rukavičky pečlivě kloptů, podle osvětlení a nálady. Mluvilo se o tvrdém vzdoru proti kostelu. Dole těžce vyšitém, smetanově a žlutě. Jeden z lemovaných okrajů zametal zem. Událost. A nebylo proneseno ani jediné slovo. Vyprávění bylo zbytečně ochuzeno, nedostatečně rozvedeno. Vítr neustále měnil směr. Obrátil jsem se dovnitř pokojům plným ozvěn. Obyvatelstvo měnící se narozeními, úmrtími a sňatky. Rozsáhlá podmořská knihovna je mnohem méně vydaná nebezpečím ohně, než kterákoliv nahoře na zemi. Pozory všude v mysli bytostí ženského rodu, co si jako okouzlující rozmar, než by dospěl do nebezpečného stupně zemdlení. Jako věc podmíněná a závislá na tom, co teprve přijde. Vzal jsem si klobouk a rukavice a otálel jsem ještě chvíli v pokoji, kde jsem zažil tolik šťastných hodin uprostřed celkové sklíčenosti. Rozhodné odříkání se každé podružné naděje, když překotný běh strhuje všechny pudy jediným proudem v mžiku, obrátit svou pozornost na neočekávané odbočení zvěře a zabočit tam, kam zabočila zvěř. Prostě a jednoduše uráží nad nečekanými kotrmelci, ze tmy do tmy, z jedné tmy do jiné. Máčel jsem chleba do růžového vína. Za pecí seděl kdosi s hlavou ulomeného věšáku obscenity. Přímý pohled do roztržených kalhot jeho očí a ty temné cáry mžiku znamenají nebe. Koně jim nadávají vzpomněnkou v srdci. Přísahy nic neznamenají, protože ocazba je smutný. Kožená víla si upletla ostudu zloje. Hřejivý potlesk si to srdnatě žene krajinu. Všichni se ohlížejí, odkud padá rosa. Teď právě někdo zabočil do neskutečna zlomeným perem. Vystrkuje nos. Osa jeho otáčení se proměňuje v kopřivu. Křídla se neopakují, každé má svůj vlastní střih. Zrozený z nečinnosti, přesný jako popel, řízný jako šedivá šála s okurkovým zbarvením v místech odpadlého niklu. Někdo si na něj ale nevzpomněl, jak byl prochladlý a zlomyslný, když myslel, muž by z něj nevypadl, natož lžíce. Názory skryté,
Pod rozhavenými vřesovišti vnitřní spoury, kostrbatý přednes to dokresluje skvěle a haldami prádla, mučení nehmotnými porcemi laskomy, jako smrtelná nemoc, čas se dnes měří švýcarskými strojky poslepovanými pouťovou vatkou. Rozpadnout se na kusy, utlouct k smrti, říct jim to do tváře, ke svému překvapení, na dobro promoklý, nebýt deště nic by nerostlo, vrátil se odkud přišel. Jednáte-li se psem laskavě, stanete se velmi věrným společníkem. Po obřadě jsme se rozešli. Ukradl jsem kartáče v předsíně, abych si vyčistil boty. Zdaleka plačtivý zpěv. Nehledě na rámus a strašnou spoustu lidí. Na cestě do koupelny, když jsem byl pryč, když jsem byl sám. Mezi všemi výtvory tu nejdokonalejší věc. Když už to vypadalo, že by to snad možná aspoň trochu, vzali jste mi svět. Když už se zdálo, že svět je k tomu, aby se v něm dalo bydlet, prasa tak šeftů řekla ne. Někdy se celý dav kolem mne záhadně kroutí, než potom zjistím, že to já sám tak kroutím hlavou nad tím vším, jak nad pouhopouhým balíčkem šafránu. Oháňka, jež právě mizí za ohybem cesty. Výstražné jevy pro všechny, nahodilé pupeny vyraší samovolně v období stárnutí dřeviny zpočátku v první třetině koruny. Překládat nevlastní jazykové symboly z jednoho jazyka do druhého. Ta věta sotva ještě žije. Vzpomínka na pochmurnost nebe, na němž zuří roztrhané cáry prázdnoty. Na konci chodby, ve vedlejším pokoji, uzavřená v zelené lahvi, mívá mezery v myšlení. Tím hůř, tím líp, hůř. Popisovaný jev nedává smysl. Hromadit kvanta oslňujících dat. Pláč v jejím těle jako jalová křeč. Na jiném místě okenice a třepotavý chomáč. Jako by ji do vody hodil. Hluboké zvuky tam dole zbažené. Zmožená zvířata v hůštině. Zpráva, jak vypadá svět tento den. Den nějaké konference o postmoderně. Na konci pak zdvižená ruka. Za několik minut. Na velkou vzdálenost. Jsou to vždy jen nezřetelné fragmenty. Vzpomínka na pochmurnost nebe, na němž zuří roztrhané cáry prázdnoty. Na konci chodby, ve vedlejším pokoji, uzavřená v zelené láhvi, jak se prožívá nepřítomnost. Závazek bytí vytrhuje vědomí z jeho středu, původnost sama u základů řeči. Měřit, měřit a zase měřit nekonečnost, rozsahem a důsledností ničení. Rozum se nepoznává v žádných neosobních osudech věcí a lidí. Naposledy smrt v nás také něco rozsvítí. Také to po svém zkoušejí vyrvat ji z oblasti nepřítomného. Nakonec i smrtka, kterou si kreslí dítě, je pokusem o zpřítomnění smrti, zatímco její tajemství tkví v podstatě nepřítomnosti, přesně přítomnosti absolutní absence, kdy už není svět a ještě není. Nepatrný okamžik, než pták, který vydá hlas v úzkosti, zaslechne zpěv jiného ptáka. A co se vlastně při umírání děje se všemi věcmi kolem? Ti, kteří stále ještě dřímají, zbudit v nich záchvěv hrůzy za jasných okamžiků mezi včerejším a dnešním pitím. Nejhorší nebezpečí, které hrozí, je hlavá smrt, změna optiky, slavnosti na počest velkého krachu, nepodařenost jako podstata sama, nepatrná, netušená nepodařenost, již to začalo, prapříčina všech masakrů, schopnosti klást, osudná stébla přes cestu, celý jeden balík a hnusný, celý jeden balík tajemství, idolatrie čisté formy, bavte se antropocentrismem starých hadrů, půjde to, řvali závozníci, bazén, za nímž povstává blázen a v ruce třímá bič, jukebox rozmácený valaškami, nevychloubám se tím, jako někteří staří mladí, neomluvitelně prostý, nad bezubou krasotinkou uprostřed obrazu. Bylo by žádoucí ji konečně pojmenovat. Za bezuzdného tikání začít jí tykat. Komu rozum přestal sloužit, tomu začne vládnout. Myšlenky, při nichž i tapety odstávají od zdi. A teď definitivně s bohem poezii, jarní vítr, podzimní večery, ztracená promluva, prostě bez podrážek, hmátnout do aktovky, vytáhnout křídlo v rány, tmí se mi před očima, řádky se slévají, a to je zpráva, jak vypadá svět, obyčejný podzimní den.